Zpěvačka Iveta Bartošová ohlásila návrat na koncertní pódia. A my jsme ji všichni drželi a stále držíme palcem. Bohužel ani tentokrát tento návrat nebyl příliš šťastný. Topstar magazín si toto vystoupení nenechal ujít a já bych se divila, kdybyste o tom ještě neslyšeli. Bartošová byla zlatým hřebem narozenin jednoho kasína. Vystoupila o půlnoci a zaspívala tři písničky. První dvě zpívala na playback, takže zpívat vlastně nemusela. Ovšem na pódiu se ani nehla, prý proto, že ji stále bolí operovaná klíční kost. Třetí písničku měla profesionální zpěvačka s 30letou praxí vystřihnout naživo. Šlo o slavné Tři oříšky a tak byli všichni přítomní nadšení. Zpěv se ale zvrhl v něco neuvěřitelného, co se snad ani nedá komentovat slovy. To se prostě musí vidět a slyšet. Iveta Bartošová hlásí návrat na koncertní pódia. Dneska večer má zaspívat přímo tady na narozeninách kasína. A tak jsme sem vyrazili s kamerou. Jsme zvědaví, jestli opravdu dorazí, jestli zaspívá a jaké to bude. Jako já přitřivo dívce. Prosím, prosím, prosím. Ty jsi tak naivní. Já přitřivo dívce. Ano, já jsem takovej. Mám se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystáš. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vybrát. Pavle, teďka jsme všichni viděli záznam z výročí tvýho kasína, zpívala tam jako host Iveta Bartošová. Samozřejmě je kolem toho spousta spekulací, tak prosím tebe, co se dělo u tebe v kasínu? To vystoupení bylo naprosto báječný, spontánní, úžasný. V ten moment to tam nikomu nepřišlo, že by to bylo nějaký špatný nebo něco. Ta Iveta se chovala spontánně a bylo to docela hezký a veselý. Jednou, dvakrát, třikrát. Na, zvládnete. No tak, ne vy. Když jsi viděl to poslední video narozenin kasína, tak co se v tobě odehrávalo? Myslel jsem, že to je strašně divný, že pokud je domluveno, že ona musí zpívat dvě písničky na playback, to je opravdu strašně, strašně divný, že tam bylo základ od Tři oříšky. Nevím, ty máš u tebe doma základ od Tři oříšky? Já ne. Takže myslíš, že to na Ivetu bylo nastražený? Připraveno, samozřejmě všechno připraveno. Co říkáte na vystoupení Ivety v kasínu? Dobrý, ne? Vidělo to miliony lidí, fungovalo, jak mělo, já jsem spokojený. O co tam šlo? Bylo to domluvený, hraný, a nebo byl nějaký problém? No jasně, takhle to bylo s Pavlem od začátku domluvený, no. Tak máme prostě reklamu, kasino má reklamu, my máme reklamu, byla to sranda, lidi se pobavili, já myslím, že to zafungovalo dobře, no. Jsou dvě teorie. Ta první mluví o tom, že Iveta byla opilá nebo pod práškama. Ta druhá, že to celý bylo domluvený, že to byla prostě domluvená akce, zábava, sranda, propagace. Tak která ta cesta je správná? Ani jedno, ani druhý. Žádný chlás, žádný prášky. Já jsem tam s ní hodinu seděl, takže jsem objednávala voda. A že by bylo jako domluvený něco takového, že se do těch médií dostane nějaký fopa, tak to taky v žádném případě. Prostě mělo to být normální vystoupení, který mě převedla jako svýmu kamarádovi a manažérovi a dlouholetýmu známýmu, s kterým zažila spoustu věcí, ať už to byl comeback, nebo svatba, nebo společný dovolený a vejlety. Prostě byl to normální večírek, jak má být. Že ty Tři oříšky pro Popelku byla podpásovka, tak bylo to v plánu nebo ne? No tak v plánu bylo playback teda samozřejmě, ale nějak se to jako, nějak se Pavel trošku rozjel, no ale bylo to dobrý prostě, já nevím, mně se to líbilo, všem se to líbilo. No. Když přijde štěstí,
zázrak. Aspoň jednou. Dámy a pánové, Iveta Bartošová! Je to zázrak! Vystoupení Ivety Bartošové byla údajně protislužba jejímu kamarádovi, bývalému manažerovi a mecenášovi Pavlu Páskovi. Zda směnka, která měla dosahovat výše až 1 000 000 korun, opravdu existovala a odkud pocházela, to se dozvíte brzy v Top Star magazínu.